číslo 666 Jakub Brachtl, Ondřej Brachtl. Startovní číslo 169 Milan Pícl, Milan Dolejš. 63 Pavel Dorotík a Jaroslav Hedych. První je vodič, vždycky je druhý je lyžař. Startovní číslo 177 Oldřich Musil, David Chovanec. Startovní číslo 76 Ešen Krokvil, Martin Straka. Startovní číslo 81 Vlastimil Strašík, Jaroslav Chovanec. Startovní číslo 80 Jiří Procházka a Libor Paštěka. Rozvící se nám řadí na stát. A jak už jsem řekl, věstná první je vodič, vždycky je druhý je lyžař. Startovní číslo 177 Oldřich Musil, David Chovanec. Startovní číslo 76 Ešen Krokvil, Martin Straka. Startovní číslo 81 Vlastimil Strašík, Jaroslav Chovanec. Startovní číslo 80 Jiří Procházka a Libor Paštěka. A my ještě nevíme, co se zahodí. Nic není, to bylo moment průjezdového kola, zatím na
tak toho šašlíka? No, prostě nemám ho napsaný, takže tady není. Číslo 169, Milan Pícl, Milan Dolejš. 63, Pavel Dorotík a Jaroslav Henich. První je Bodíš, vždycky je to. Ale pozor, teď! Thank you.
tak není to.